Zdeněk Krýbl, Fialka ještě nevěří. Radí se, radí s dětmi všemi. Jak pak je u vás na té zemi? Zdali pak slunce trošinku nastavilo dnům sukínku. Dobře je, dobře, jak by bylo, už v zlatých kamnech zatopilo. A ty, modrooká malá, v trávě schovaná jak korálek, čeho by ses u nás bála? Svět je dětí, ptáků, fialek. Fialka neboli violka vonná. Fialka vonná je trvalka bez vlastní lodyhy, jejíž listy vyrůstají přímo z oddenku. Jsou srdčitě vejčité, na spodině mají malé kopinaté palisty. Některé listy mají ledvinovitý tvar. Čepel listů je zoubkovitá. Květy vyrůstají rovněž přímo z oddenku a rostou na dlouhých stopkách. Mají pětilistý kalich s pětičetnou fialovou korunou. Velmi příjemně voní. Plodem je více semená tobolka, pukající třemi článkovitými chlopněmi. Fialka, známá jako posel jara, byla kdysi velmi hojná v příkopech, u plotů, v houštinách, zejména v nižších polohách. Dnes jí bohužel v přírodě ubývá. V lidovém léčitelství se svého času užívaly všechny části fialky. V současnosti je s ohledem na úbytek fialky v přírodě a pověsti o její jedovatosti zájem o drogu menší. Nejčastěji se užívá oddenek, sbíraný na podzim, spíše výjimečně, obyčejně pro homeopatické účely, se zpracovává celá rostlina včetně kořene. V takovém případě se fialka sbírá v čase květu, tedy na přelomu března a dubna, nejlépe kolem 7. hodiny ranní. Bylina obsahuje alkajod violin, dále saponiny, menší množství kyseliny salicylové, vonnou silici, vosky, slizy, kaučuk a další látky. Droga především účinně podporuje vykašlávání hlenů. Využíván je také účinek močopudný a protirevmatický. Zevně ji lze použít formou omývání nebo obkladů na špatně se hojící rány. Fialku podáváme buď formou nálevu nebo bylinného balzámu. Dávkování je zcela obvyklé. Drogu lze běžně kombinovat s jinými bylinami. Při jejím předávkování se může dostavit nevolnost spojená s nutkáním nadávení a později se může dávení i projevit. V přiměřených dávkách se prakticky neprojevují nežádoucí účinky a nejsou známy ani koncentrace. Připravujeme tinkturu, a to jednak jako výluh, v čistém líhu pro vnitřní použití a jednak v denaturovaném lékárenském líhu pro užití zevní. Užíváme 4x denně po 15 kapkách u žen a po 20 až 25 kapkách u mužů při ztrátách hybnosti nejasného původu, například částečná ochrnutí. V téže indikaci užíváme tinkturu zevně k potírání postižených partií. Podle dosavadních výsledků je možné předpokládat, že tato léčba urychluje rekonvalescenci po náhlých případech mozkových, zejména pokud bude doplněna podáváním tinktury z jínanu dvoulaločného a masáží izopovým olejem. Fialka vonná se v homeopatii málo využívá, především proto, že se v přírodě stává stále vzácnější a pěstovaná zdaleka nedosahuje kvalit volně rostoucí. Ale právě to by mělo být signálem pro výhradně homeopatické využití, protože, jak je dobře známo, můžeme při malém množství byliny získat velký účinek. Při zánětech plic se dříve užívaly květy fialky tak, že se jedna polévková lžíce květů přelila šálkem vařící vody a nechala se 10 minut vyluhovat. Podávaly se vždy před jídlem 2 až 3 šálky denně. Pro uklidnění i pro pěstování pokožky, ale hlavně při úpalu, je velice vhodný fialkový olej, který navíc velmi příjemně voní. Jeho výroba je celkem jednoduchá. Do
čtvrt litru oleje ze sladkých mandlí se přidá hrst fialkových květů a nechá se 7 dní v dobře uzavřené nádobě z tmavého skla na tmavém místě vyluhovat. Pak se přefiltruje a květy se vylisují. Z kvítků musí být vyplavena barva, musí být zcela bledé. Olej se skladuje v dobře uzavřených malých lahvičkách z tmavého skla. Do postiženého místa se vtírá. Zajímavé bylo užívání fialky ve středověku. Staří Aténané před více než 2000 lety vysoce oceňovali fialku pro její schopnost uklidňování, mírnění hněvu a také proti nespavosti. Římský přírodovědec Plinius doporučoval fialku máčenou ve vodě proti dně a věnec z fialek položený kolem hlavy proti bolestem hlavy a závratím. Keltové míchali květy fialky s kozím mlékem a vyráběli tak výborný kosmetický prostředek. V 16. století se v Anglii vyráběl z fialkových květů sirup a užíval se jako velmi mírné projímadlo pro děti. Vedle toho se ovšem užívali i pro celou řadu nemocí dospělých, včetně epilepsie, zánětu pohrudnice nebo žloutenky. V minulých obdobích byla fialka v různých etapách a různými léčiteli užívána i pro léčbu nádorů. Kolem roku 500 před naším letopočtem léčili například v Římě čerstvou bylinou ve formě obkladů i rakovinu pokožky. Tyto návody se zachovaly, ovšem i když jsou výsledky potvrzovány mnoha svědky, nemusí být věrohodné. O léčivých účincích fialky se zmiňoval již Hippokrates a starověcí pijáci si prý pokládali na hlavu fialkový věnec, aby je uchránil před kocovinou. V jižní Evropě jsou silně voňavé kultivary pěstovány pro výrobu voňavek. Její silice patří mezi nejdůležitější složky parfémů. Užívanou částí je nať a oddenek. Nať se sbírá v době květu, to je v březnu a dubnu, oddenek v září a v říjnu. Oddenek a v menší koncentraci i nať obsahují saponiny, sliz, silice a sloučeninu kyseliny salicylové. Tyto látky zlepšují vylučování hlenu a usnadňují odkašlávání, mají také močopudný účinek a pomáhají při revmatismu. Při kašli, kataru průdušek, silném zahlenění a kloubním revmatismu se užívá nálev ze 2 lžiček řezané natě či oddenku na 2 šálky vody denně. Zevně se nálevem kloktá při zánětech ústní dutiny, mandlí a při aftech, oplachují se jim špatně se hojící rány. A teď několik receptů. Fialková marmeláda. Jíme především při kašli a v období chřipek. Přísady. Asi 500 gramů okvětních lístků z fialek, 0,5 kg cukru, 0,5 kg jablečného pyré. Fialkové okvětní lístky rozdrtíme v moždíři. Cukr přivedeme k varu, s 1 šálkem vody přidáme fialkové lístky a mícháme dřevěnou lžící. Povaříme, přidáme jablečné pyré, necháme krátce vzkypět a ještě teplé přelijeme do sklenic. Uchováváme na chladném místě. Tato marmeláda je velká pochoutka. Fialkové želé. Na 4 sklenice želé potřebujeme 8 hrstí fialkových květů, 0,5 kg želírovacího cukru, 1 citron a 0,5 litru vody. Můžeme použít i pektin, ale v tom případě postupujeme podle údajů na obalu. Fialkovou šťávu připravíme tak, že fialkové květy přelijeme téměř vroucí vodou a necháme je asi 1 den odstát. Poté výtažek z fialek procedíme přes kávový filtr. Nyní připravíme želé. Postupujeme podle údajů výrobce želírovacího prostředku. Jako variantu můžeme na místo čisté vody použít i čerstvou jablečnou šťávu zbavenou pěny. Jablka ale nesmí mít příliš výraznou vlastní chuť, protože by přehlušila jemnou chuť fialek.
Na ozdobu dáme do každé sklenice před nalitím horkého želé několik čerstvých fialkových květů, které jsme protáhli horkou vodou. Recept na fialkové víno. Na jeho přípravu potřebujeme velké množství fialkových květů, to je asi 8 hrstí na 1 litr bílého vína. Nejprve 4 hrsti květů přelijeme bílým vínem, poté je zakryjeme a necháme odstát asi 1 týden na tmavém chladném místě. Víno přefiltrujeme a tekutinou přelijeme druhou část, tedy 4 hrsti čerstvých fialkových květů. Opět necháme 1 týden odstát. Poté znovu přefiltrujeme, květy odstraníme a k vínu přidáme trochu medu, podle chuti. Toto víno skladujeme v chladu a užíváme průběžně, nemá totiž dlouhou trvanlivost. Používáme je se sektem nebo minerálkou jako aperitiv. A ještě recept na fialkový likér. Přísady. Potřebujeme 0,5 kg čerstvých fialkových květů, odstraníme všechny stonky, 0,5 litru vody, 300 gramů hnědého cukru, 0,5 litru vysokoprocentní obilné nebo ovocné pálenky, 0,25 litru koňaku. Fialkové květy přelijeme téměř vroucí vodou, zakryjeme a necháme 1 den louhovat. Přidáme cukr, směs promícháme a necháme znovu odstát, dokud se cukr nerozpustí. Slijeme přes síto, filtr či látku a zahřejeme. Krátce před dosažením bodu varu odstavíme z ohně. Když tekutina vychladne, přilijeme ovocnou pálenku a koňak. Je-li likér příliš silný, zředíme ho trochou převařené vody. Je-li málo sladký, rozpustíme v malém množství vody cukr, směs převaříme a rovněž přidáme. Hotový likér přelijeme do čistých lahví, uzavřeme a uskladníme na chladném a tmavém místě. Likér necháme uskladněný nejméně 3 měsíce, než jej začneme pít. Jiná varianta. Fialkové květy naložíme na místo do vody do dobrého alkoholu. Louhování pak probíhá rychleji než ve vodě, úplně postačí pouze 1 hodina, aby chuťově neutrální vysokoprocentní alkohol získal fialkové aroma. Na 1 litr alkoholu pak přidáme cukrový syrup vyrobený z přibližně 400 gramů cukru a trochy vody, 1x přešlý varem. Po vychladnutí přidáme k fialkovému extraktu, dobře promícháme a přelijeme do lahviček. Před podáváním necháme nějakou dobu odstát. Fialkový ocet. Ten stabilizuje krevní tlak. Asi 1 hrst okvětních lístků dáme do láhve a zalijeme dobrým vinným octem. Láhev poté uzavřeme a necháme stát nějakou dobu na světlém místě. Přibližně po 2 týdnech ocet můžeme používat. Lístky můžeme buď odfiltrovat, anebo ponechat v octě. Fialkový ocet se dobře hodí ke všem salátům, ale zředěný se dá pít také jako nápoj. Kromě toho je vhodný jako jemný, čistící prostředek na kůži. Zředěný fialkový ocet se užívá i při bolestech hlavy, kromě toho je to uklidňující prostředek pro osoby trpící nadměrnou nervozitou. Fialky můžeme přidat také do koupele. 50 až 100 gramů fialkových natí i z květy dáme do konvice, přelijeme 1 litrem vroucí vody a necháme 30 minut louhovat. Poté je scedíme přes síto do vody, kterou jsme si připravili na koupání. Lze použít také odvar. Rovněž můžeme sušenými fialkovými květy naplnit sáček, který zavěsíme pod kohoutek tak, aby přes něj tekla horká voda napouštěná do vany. Fialka je také vhodná bylinka pro děti. Můžeme udělat snadný čaj na růst zubů nebo na kašel. Čím je fialka vonavější, tím má intenzivnější chuť. Květy tedy můžeme použít na květový syrup, želé, marmeládu, bylinkový ocet, bylinkový olej,
Hodí se také čerstvá do salátů, kandovaná na koláče, boule, bylinkové víno, lístky do zeleninových pokrmů a do salátů, ale také na čaj či tinkturu. Moudrost bylinkářství byla použita z knížek Jiřího Janči Herbář a z knihy osvědčených bylinkových receptů autora Sigrida Hirsche.